Takže ahoj, dneska vítám u tohohle videa, dneska zahrajeme tuto hru, já jsem už natáčel, ale musel jsem to vymazat, protože to bylo na prd. Takže proto to natáčím znova a kameru pre nahoru. Já jsem to viděl opici, ale nevím, kde je. Pak vám ukážu. Lobby. Jsme nahoře. Kamo, já nevidím ani dolů. Nevidím ani, kde jsou. Když táto budova spadne, tak jsme mrtví. Něco opravit tam. Agent! Agentúra. Opa. Ja tam vyskočím. Dívejte, úplně ľahko, že? Hop. Kamu to aký mám jump hen? Dívejte, hop. Bro, hen. Počkej, dívejte. Já, když vyskočím, no porovnám si to. Tak vyskočím po hlavu, ale když vyskočím, tak to z dálky. A prostě, nebo takto, že do stěny a vyskočím. Tak ne, ale teď například ček. Chill. OK, já chci dolů. Já chci dolů. Apa. Bro, tu se nedá dostat. Ale, aha. Opa. Opa. Tak, nadar. Rafinha, Pedri. Ferran Torres. Dan, já se jdu zabít. Záchod to spadl. No sakra. Kde je opice? Tu je opice. Čau, opičko. Ahoj. Kde pak jsi? Čekejte. Tak. Ahoj, opičko. Kde jsi byla? To player. Proč Jenga? Jenga, hej. Netrup. Vole. Bro, vypadni. Oh! Ta kontejner je jinak, ope. Schovám se sám. Kámo. Ty dole jsou mrtví. Ty dole jsou mrtví. Nechoďte tam. Ne. Ach jo. Mám tu nějaký Striking Potion, nebo co to je? OK, nemám žádný Heal Orb. That's... No, co to je? Vidí, já dneska budu natáčet hororovečku. Ne, já chci tady, tady je výtah. Pus. Tam výtah, já chci tady výtah. Thinking. So the power lights in. Wow. Prosím, tam nejsou schody. Tam jsou schody a není tam výtah. Please assist. Kde tu je výtah? Proč to je růžové jak pardina? Vole, nahoru. Jak mě to trefilo, kámo? Jsem smutný. Opice je tam. Hele, chceme spektovat opici. To je Junior. Mansor Junior.
To prostě opice, která je junior. Ještě malinká opička. Prostě malinká opička. OK. Protože tu Twitter. Come on, čekat ještě minutu něco. Musím se podívat položně, kde pak máme být. Tu je výtah, aspoň si myslím. Ale to, ano, je tam výtah, to ty krychle ne. Odtud se nedostaneš, protože se mi zdá, že tam nejsou schody. Bro, proč chtějí takový hovadiny? Proč? Elevátor, prej. Okay. Ale i tam je elevátor. Víte co, když tam píšu elevátor, já to. Tu opička. Kde je junior? Tu je. Opička. Opička! Ne, sople. Možná trochu nachlazenej. Já teďka, když budu schazovat, tak se pak naštvu. Já jsem říct prostý slovíčko, ale neřeknu. Na sedu jsem chtěl říct, ale neřeknu. No, už se to řekl vlastně. Elevator. Opice! Tu je zase. Jak? Máme zatočit kolem štěstí. Já nemám Robuxy, takže si nezatočíme. Ale to je nějaký opíčko. Se tam nechází. Hop. Bro, prosím, nevyskočil, nevím. Děláš si ze mě! Kámo, jak to, že zelená je špatná? Jestli to nezvládnu, tak budu mít nervy. Hodně. Velký nervy, hop. Červená nazdar. 50 gemů, jestli chci něco koupit. Toto. Jdem z shop a chci si koupit nějakou peta. Kolik si nějaký pet? Víš? Opice, že by si koupil juniora pro alien. A například objekty, které můžu házet. Nerd, tak ty by mohl házet, ale to mi jdeme. Jak jsi slab. Nebudu se joinat žádný komunity, bro. Já si jdu zaskákat, ať si můžu koupit nějakého peta ještě lepšího. Hop, hop. Kámo! Hanem, stíhám. Brosky. Super. Super. Chytám nervy. Ještě jednou. Notifikace, kámo.
Yes. Další. Bro, mě to nedalo nic, já to kašlu. To si koupit peta. Koupím si tady papagáje. Ještě jsem ho chtěl. Papagaje. Bro, já nechci být ten. Kamu? Já nechci. No to drží ve středu, tak a to tam zničím. No bro, jak to sletělo? Jak to sletělo? OK, ničíme. No trošku stichlo. Jeden člověk přežil. A jak vidím, opice nepřežil, podle mě. Nepřežila. Zabil jsem opici nevinnou. OK. Já jsem úplně zapomněl, že natáčím. Trošku jsem byl ticho jako myška a pak zase ne. Proč? Sorry. Víte co, jdu nahoru, nemám na to. Jak je to vysoké? Je tam blízko. Zvedá. Světlo. On to spadne, kámo. Musím dolů. On se toho neudrží. Prostě toho parametru. Jdu dolů. Spadne. Kamo, on to padá. Kamo.
Ja som vedela, že chcípnu. To je orangután, kámo. Lucky Bob. No tak ty si fakt Lucky Bob. No keď to by bolo značne vydať všechno, dúfam, že ste už veľmi sa krásne a čaute.